Zdarec jsou druzí. Já mám tady takovou specialitku od tohoto vozidla. Škoda Felicia. Tady Tadyhle mám vyměněný termostat, to jsem teda nedělal já, ale to jedno. Ukazovalo mi to strašně blbě teplotu. A tak jsem začal pátrat proč. Jo. Předtím byl termostat vylezlej, tady jsem měnila vodní pumpa, to jsem si já tady doma sám nedělal. Takže jsem řekl tomu člověku, co to dělal, aby rovnou se podíval na termostat, že ta teplota moc spadá, zaplať Bůh, že tohle to normální vozidlo má ještě budík na vodu, takhle, tak. Takže tu vidím, že oni je tam jenom ta přiblblá kontrolka, což je úplně řešení fakt na hlavu postavení. Takže jsem viděl, že ta teplota motoru není dobrá, takže mi měnil termostat a zapřejel mi s tím. A zjistil jsem, že to ukazuje ještě hůř, protože Sahara, když spínala, termostat fungoval, Sahara spínala a e, bylo tam 70 stupňů na budíku. Tak jsem začal pátrat, jestli to čidlo, tohle je to, není a ono se to koupí asi takhle celý a rovnou je v tomto čidlo, že jo? tak jestli není blbý. A tak jsem našel dobrou stránku, dám ji do popisku, to je výborná stránka, takovýhle byl dřív internet, takhle fungoval, že vlastně tam byly informace, nejenom nějaký stupidní videa, takže jsem si našel hodnoty toho čidla a proměřil jsem to a zjistil jsem, že tady 1, 3, a tady 4, 2, a to jsou dvě čidla. 4, 2 a 1, 3, a každý to. Takže to je takhle a takhle, jo. Jedna, takhle a takhle. A každý to čidlo má nějaké hodnoty, je to negativní, takže je negastor, takže čím vyšší teplota, tím menší to má odpor. Takže tadyhle si proměříte jednu, tadyhle tady druhou, na těch stránkách jsem naše hodnoty, který to mělo mít, zjistil jsem, že čidlo je v pořádku, a pak jsem si všiml jedné věci. To čidlo už jsem otočil, protože ono bylo otočený a ještě čuměl, tenhle ten zobáček byl tady takhle, čuměl do motoru. Jo. A já jsem zjistil, že tady je taky takovýhle zobáček, aby se to nedalo zapojit v obrácení. Jenomže ten člověk, co to dělal, byl tak šikovný, že on to zapojil ne takhle, ale takhle. Prostě to zapojil v obrácení a ono to jde. Nevím, jestli je to tím, že to je druhovýrobní čidlo, že to jako, nebo prostě ten konektor byl by vymyslel, ale normálně takhle se to zapověje, jo? takhle je to logický, tadyhle je zobáček v proti konektoru, tadyhle je zobáček na čidlu, dám to do sebe, krásně to tam zajede. Je to tam, hotovo. Ale když to takhle vemu a takhle to otočím, tak to normálně zapojím do toho, jde to trošku víc fest, ale normálně to tam jde. Takže se na to dejte pozor, pak vám neukazuje teplota a že motor je taky trošku zmatený, protože tam do úplně nesmyslné hodnoty, si to myslí, že je třeba minus 30 nebo já ne, teďka prostě úplně blbosti. Takže bacha na takovéhle věci, někdo to dokáže zpestřit tu opravu. Tak se mějte a zase někdy čau.